Takže ahoj, já vás vítám u tohoto videa. Tohle je soutěž o Starcoiny nebo Starridera v hodnotě 80 korun. No, Starridera vám to dá na 14 dní a dá vám to 49 Starcoinů, myslím. A Starcoinů jako zvlášť vám to dá 100. No, není to jako moc, ale prostě aspoň něco se. No a soutěžit se bude takhle, si bude čísla od 1 do 40 a až se vyplní, tak budu prostě losovat číslo a který vyhraje, tak prostě vyhraje, no. Tak pokud jako bude mít na to ten výherce 3 dny, než jako třeba napíše komentář, že to ví a dá mi Skype nebo něco prostě. A potom zvolím náhradníka a náhradník se vybere díky tomu, jakože prostě napíšete do komentářů, proč byste to měli vidět, ten náhradník, a proč byste ty Starcoiny měli dostat. No a tak to je v komentářích ty pravidla a myslím si, že to je všechno, tak zatím ahoj!